Jak jsem řekl, Harvard není pro všechny. No, kurva, dostali jsme Černocha za učitele. No vidíš, o tom jsem mluvil. Zdravím tě, bráko. Já jsem v pohodě. Ahoj. V pohodě. Klídek. Jak jsem řekl. Vidíš ho, bráko? Vypadá to, že byl v Basilic, krátneš mi dva dohromady. A do něj. V tom vohozu vypadá jak Martin Luther. A do něj. Vlastně má jak Michael Jordan, blbec jeden. A do něj, do černýho. Jako malá Angela Davisová s knírem. A do něj. Hele, a vlastně v koutech má jako Eddie Murphy, saka. A do něj. Je to takovej Sammy Davis Jr. a frosesci, no paráda. A do něj. Ty jeden diskotékovej dinosaure. Do něj. Bubák černý, chlup. Pánové, jestli dovolíte, rád bych, kdybyste se posadili. Já bych chtěl pokračovat. Mluvte nás. Dovolíš? Bacha na nohy. Bacha na kozí voka. Pardon. Dovolíš? Pardon. Děkuji vám za vaše vtipné průpovídky. My zde na Harvardu máme zakořeněné tradice. Co to kurva je? To je voda ze záchodu. Patří k mému přijímacímu obřadu. Vadí vám něco? Ne. Ale mluv laskavě na druhou stranu, protože ti smrdí z huby jako z mamutí řiti. Nejde o nějakou černovskou tradici, kterou musíte dodržet. Žralok cení zuby. Buď není hodnej, jsme asi jediný černý kousky, který viděl od té doby, co se podíval do hajzlu. Mohli byste mít aspoň trochu úcty. Ježíš, ta hodina je posrání nudná. Promiňte, říkal jste něco? Se vší úctou, pane, vykuřte mi ocas. Ne, pane, já nic neříkal, to... To byli tihle hoši. Jseš pěkný sráč. Vy jste mi řekl sráči? Ne, řekl jsem idiote. Idiote? Ne, pane, ne, já... Co jste to řekl? Řekl jsem, že tahle škola má pěknou halu. To není legrace. Ty bys nemohl učit ani v mateřské škole, děkane. Myslím, že dnes už bylo vyrušování až dost. Měl byste odejít.